Na travnaté ploše za fotbalovým hřištěm v Opatovicích minulou sobotu létali draci. Konala se tu totiž už tradiční drakiáda. Děkujeme všem účastníkům letošní drakiády. Sešlo se nás tady spoustu. Bylo asi 80 draků, lítalo tady ve vzduchu. Objednali jsme krásné počasí, objednali jsme hlavně sluníčko a vítr. Odpoledne nebylo jen o barevné obloze z draky. Pro děti organizátoři z rodinného mateřského centra Čertík připravili dílničky, opékání buřtů a dlabání dýní. Při soutěžích vlastně vůbec nebylo důležité, kdo zvítězil. Ve tvářích dětí bylo vidět, že se dobře bavili, a to bylo to nejdůležitější.